odpoledne. Dnešní den možná zůstane zapsán v historii, ani ne tak kvůli tomuto setkání, které je samozřejmě potřebné a velmi milé, ale kvůli tomu, že dneska začala ve Fukušimě jedna z nejdramatičtějších operací, kterou někteří jaderní experti považují, ono to asi dopadne dobře, a jiní říkají, že to je situace stejná nebo obdobná takovému ohrožení naší existence, jako bylo v kubánské krizi v roce 1963. Budou se sundávat vysoce radioaktivní vypálené články, nebo převážně vypálené články z nádob, které jsou 30 metrů nad terénem. Bude to trvat velmi dlouho a riziko je extrémní. Nicméně já jsem chtěl pohovořit trošku obecněji na to téma. Myslím si, že se všichni, jak tady sedíme a jak jsem to poslouchal, potácíme v konzervatismu, potácíme se v lineárním uvažování, v lineární extrapolaci a to je věc, která má šanci nás přivést akorát do hrobu. To je jeden takový příklad z historie, to je Clipper, který byl nejúspěšnější okolo roku 1850, nejúspěšnější lodí jednoho dne, které se stavěly ve všech možných loděnicích po celém světě, Francie, Anglie, Amerika, a křižovali celou planetu tam a zpátky. Jednoho dne přišli tací neznámí lidé a přinesli malou vrtulku, kterou vidíte v rohu, a řekli, my ty vaše Clippery budeme pohánět těmito bronzovými vrtulkami, a řekli, jste se spásili, běžte pryč. A tak oni šli pryč a založili své vlastní loděnice. Tohle se vypráví, když se hovoří o ekonomii. Či my musíme počítat s tím, že ten systém není lineární a že tu linearitu asi nemůžeme zajistit. Samozřejmě musíme kompenzovat následky té nelinearity, které nás budou očekávat. Odcházející fosilně jaderný systém je asi realitou. Ten má dvě limity, leco tady bylo zmíněno, ale repetitio mater studiorum, čili já se k tomu ještě rád vrátím. Docházející primární energetické suroviny jsou jasné. Jsou tam dvě limity, které jsou spolu spojeny jak vodováhou. My samozřejmě můžeme těžit za extrémních následků hydráty z moří, my můžeme těžit břidličný plyn, který byl diskutován, ale porostou ekologické následky. Pasiva jsou ale i další. Náklady na výrobu energie porostou. Je tady chladicí voda pro kondenzační elektrárny, kterých je většina, což je moment, který tady zmíněn zatím nebyl. Byly v horkých létech, byly v západní Evropě vypnuty leckeré jaderné elektrárny, protože nebyl dostatek vody a není možné chladit tou ohřátou, respektive tu řeku ohřát natolik, aby se stala anaerobní hnící stokou. Energetické války zmíněny byly. Solární energetika, o které tady hovoříme a myslíme tím nejenom přímé sluneční záření, ale všechny ty deriváty, což je kromě geotermální energie všechno z těch obnovitelných zdrojů a možná přílivu, je ten systém tady na před 200 lety nebo 150 lety byl a byl biogenní. Vidíte pole, louky, les, všechno to sloužilo s malým podílem vodní energie a energie větru. Samozřejmě ty technologie, ten systém pak narazil na svou limitu, že množství lidí bylo příliš veliké na to, aby tyto přírodní zdroje využívané přírodními technologiemi byly dostačující. Proto jsme sáhli na ten fosilní systém. To je dětská malůvka, nicméně velmi ilustrativní k tomu, že ta fosilní doba, já ji tady nenazývám fosilně jadernou, protože jádro plní pouze 2% dnešní době, 2% z celkové energetické nebo energetické spotřeby na světě, takže je tedy marginalitou. Ta fosilní doba tak, jak rychle přišla, tak rychle odejde. Přicházející solární systém samozřejmě má mnohá pozitiva. Je klimatický, je decentrální nebo regionální, ty náklady se stále snižují, vytváří pracovní místa, to bylo řečeno. A ve skutečnosti v nějaké dramatické situaci je mnohem odolnější proti možným haváriím a blackoutům než ten systém centralizovaný. Já jsem to diskutoval s jedním poslancem, kdy si tuto záležitost, on říkal, no a co se stane, když vybombardují všechny ty fotovoltaické střechy. No tak to už asi bude potom všechno jedno. Já jsem někam budovy kamene. Negativa, budeme-li dlouho uvažovat reálně nad jakými jsou, tak je to odpor energetických monopolistů a s nimi spjatých politiků. Já bych v té energetické přeměně, tak jak jsem ji vnímal v západní Evropě, tak jako člen předsednictva teda Evropského Eurosolaru, tak jsem viděl, že tam byly jakési dvě fáze. Ta fáze právě první v České republice chyběla.
To bylo těch třeba německých 100 000 slunečních střech. No pojďme, toho pojďme ukázat, že to existuje. Teprve potom byl koncipován zákon. Ten zákon byl přijat až tedy v roce 2000 v Německu a pomalu se začal etablovat a začíná přicházet fáze zlevňování všech těch technologií, tak jak jsme viděli, a ten zákon, jakkoliv je proklínán v České republice, já pak řeknu přesně čísla proč, tak vytvořil celosvětově nový obor. Bez toho bychom se nehnuli takhle rychle během 10 let, chcete-li. Ten začátek byl pomalý. Ta tragédie české fotovoltaiky spočívá v tom, že nebyly dostatečně sníženy výkupní ceny fotovoltaiky stojící na volném prostranství ve srovnání se Spolkovou republikou Německo. Byly tyto výkupní ceny v roce 2010 o 65% vyšší s přihlédnutím k nižší hladině mest v České republice a celkově nižší životní úrovni, tak je to logické, co to zapříčinilo. Bylo to samozřejmě zneužito politicky a zneužito mediálně v boji proti obnovitelným zdrojům. Druhá fáze, ten zákon EEG byl v té formě německé přijat v 60 zemích, včetně takových jako třeba Čína a Brazílie. O Rusku a Spojených státech tedy nemluvíme, ty samozřejmě mají svou politiku. A ten zákon je tak úspěšný, že se nakonec dneska začíná rušit. V České republice byl v podstatě zrušen, zůstala tady jakási podpora vody a bioplynu, ale dokonce dostává na decentrální úroveň. Občanské projekty družstva v Dánsku je třeba zákon, že když se staví větrná elektrárna, tak musí nabídnout jistý podíl komunitám, které jsou vedle, teprve když to nechtějí, tak potom mohou stavět bez nich. Jsou tady noví hráči, ve Spolkové republice Německo je 50% obnovitelné energetiky, nebo té výrobní kapacity, instalované kapacity, vlastně no, jednotlivci nebo družstvy. Jsou družstva, třeba v Kodani větrné družstvo, které má 4600 členů. Nedovedem představit, že by se mohli dohodnout spolu, ale oni se dohodnou. Tak, tady jsou jenom dva grafy, že já považuji teda obnovitelnou energetiku v Evropě za úspěšnou. To je za 12 let instalovaný výkon v gigawatech. Vidíte, že tady je plyn samozřejmě vyšší, ale je následován větrem a fotovoltaika je také někde na nějaké úrovni. Tady ty záporné, to jsou deinstalované nebo odinstalované výrobní kapacity nebo instalované výkony v jádře, v uhlí a v ropě. Ale podívejme se, tam ještě v tom roce 2000 to nebylo tak jasné, podívejme se na letošní, nebo na loňský rok, kdy fotovoltaika předběhla poprvé instalace ve větru, to bylo opravdu poprvé, a fotovoltaika patrně nejspíš bude královnou obnovitelných zdrojů. Vidíte i ty ostatní, že plyn byl sice instalován skoro jako vítr, ale polovina z něho byla už zase demontována, uhlí bylo demontováno, ropa a i trošku jádra v tom minulém roce. Samozřejmě, že bylo už také naznačeno v dnešní dopoledni, že tady probíhá konflikt. Probíhá tady konflikt mezi jakousi demokratickou, alternativní, trošku rozvolněným způsobem uvažování a mezi tím patriarchálním konceptem, mezi centralistickým pojetím velký a mocný stát, silný. To jsme tady slyšeli. Máme asi důvěru v ty silné a mocné, protože nejsme sami dostatečně svobodné bytosti. Furt hledáme nějakou autoritu místo, abychom ji hledali sami v sobě. Nedůvěra v nové, to tady zaznělo z úst UVO, že i ty optimistické předpovědi třeba společenství fotovoltaických nebo větrných do budoucnosti o instalovaném výkonu se vždycky netrefily. Ta skutečnost byla vždycky vyšší, na rozdíl od atomové, která se naopak přeceňovala. Současný výkon jaderných elektráren dosahuje 7% předpokladu z roku 1974. To není tak dávno. Konzervatismus je tady na jádře samozřejmě, je extrémní vojenský zájem, protože jsou spjaty jaksi způsobem, který je neoddělitelný od vojenského zneužívání. Užívání, chcete říct, jaderné energie. Třeba četl jsem nedávný takový manuál
amerického ministerstva energetiky, kde říká, vyjmenovává některé elektrárny, které jsou použitelné na výrobu tritia, a dodává tím, že se tam vymění ty tyče za nějaké elementy, kde to tritium vzniká jadernou neutronovým tokem. A říká, no ono to má ale výhodu ještě, protože ty elektrárny také, nebo ty reaktory také mohou sloužit k výrobě elektřiny. Tak. Jak to vidím v těch třech hlavních segmentech? Elektřina má různé typy zákonů na podporu. Minimální cena, to je ten zákon, o němž jsem mluvil, povinný odkup připojení. Povinný odkup je samozřejmě jednou ze částí povinný metr, ale vedle toho je kvotační systém. Ten byl aplikován v Anglii, ale nepřinesl takové instalační výkony a přinesl vyšší cenu. Net metering je americký způsob podpory, kdy se vlastně odečítá nebo vyplatí té distribuční společnosti rozdíl mezi tím, co spotřebujete a sami na tom baráku nebo v jeho okolí třeba z malé větrné turbíny vyrobíte. To je významné a nebylo tady řečeno, že už existují 100% projekty, ostrov Samse, jeho rakouské město Můrek, ale pozor, východní část Rakouska, Burgenland, 275 000 lidí dnes žije 100% zásobována z obnovitelných zdrojů, lokálních, nikoliv nějak bilančně převedených z alpských vodních toků. Stejně tak je to. Je to okres Dannenberg-Lichow, který neleží úplně na moři, asi 150 km jižně od moře, mezi Hamburkem a Berlínem. Také je od roku 11 50 000 lidí 100% zásobováno obnovitelných zdrojů a bohu díky můžeme uvést taky naše malé 450-hlavové Kněžice, které jsou taky 100% zásobovány obnovitelnou energií. Vlastní výroby a z 90% teple. Grid parity, o tom tady byla zmínka, já akorát ukážu mapu, kdy se potká cena elektřiny z fotovoltaiky s cenou od dodavatele. My tady samozřejmě exaktně řečeno srovnáváme dvě ceny. Tu první jako cenu výrobní z mé fotovoltaiky na mé střeše, přes invertor a tak dále, s cenou od distributora, či s prodejní cenou. No to není úplně tak férové, ale pro toho obyvatele, toho bytu, je to úplně jedno, má jednu zásuvku nebo druhou, formálně řečeno. Vidíte, že k nám se to pro podniky dostane asi v roce 2017, grid parity, a pro soukromé osoby asi v roce 2020, to znamená za nějakých 6 let, tady budeme mít grid parity všichni. Tak, teplo je samozřejmě paradoxně větší problém než ta elektřina. 40% energie jde na budovy. Stávající jsou fosilní energie, no, a nová řešení jsou samozřejmě pasivní budovy, solárny, zásobníky tepla, zmíněné e-plyny a tak dále a důsledné využívání tepla z kogenerace. A tím posledním segmentem energetickým je mobilita. V současné chvíli je v EU pouze 10%, tedy ne v tuto chvíli asi 4% a v roku 2020 by mělo být 10%. Ta nová řešení mohou spočívat tedy v decentralizaci, ve snížení dopravní náročnosti, to znamená v něčem jaksi bez měně paradigmatu společnosti, v jiném pohledu na ty ekonomické závislosti a tak dále. Já jsem rád, že můžu doplnit tady to, co říkal Uwe, že elektromobilita, kolik by spotřeboval 40 milionů aut, v Německu by spotřeboval pouze 10% současné výroby, ale stojí to proti zájmům ropných společností a jimi placených vlád. Jména Jevonsův paradox tady byl už diskutován hluboce. Já myslím, že existuje a že úspory nejsou vlastně kompatibilní se současnou praxí volného trhu. Tady je jenom takový neúspěšné reality při úsporách toho prvního vlastně obnovitelného ostrova v Dánsku. Byla plánovaná úspora dosažená, byla mnohem nižší. V teple dokonce naopak došlo k nárůstu spotřeby v dopravě také. Takže tady to je můj poslední slide, že vidím cestu nemonopolní správy sítí, bohužel. To existuje, pokud v Německu jenom v městečku Schönau a před několika dny se bohužel nepodařilo lokální referendum v Berlíně, které chtělo převzít
jako Birge Energie Berlin chtělo převzít správu berlínské sítě do vlastních rukou, adaptovat ji na uze. To se nestačilo proto, že 1% z těch voličů, kteří tam přišli, byli příliš líní zvednout zadek na to, aby tam vůbec přišli. Jinak majorita se rozhodla, ano, ale nepřišel dostatek těch hlasujících na to referendum. Děkuji.